Naším úkolem je zjistit, za jakých podmínek se dá vyvíjet. Potřebujeme na to metličku, hrnec z navaření mléka, vařič, jogurtováč, termonádobu, měřiče pasko na pH, na teplotu, polotučné mléko a chocenský jogurt. Takže do termonádoby vyjeme 1 litr krabicového polotučného mléka a zahřejeme na 50 stupňů. Poté změříme teplotu. Takže v jogurtovači bychom nemohli měřit teplotu a pH a proto mléko s chocenským jogurtem nalijeme do nádoby. Ohřáté mléko vlijeme do nádoby. K tomu přidáme chocenský jogurt, který obsahuje živé bakterie schopné vyvolat mléčné kvašení. A směs důkladně promícháme. Poté do nádoby vložíme senzory teploty a pH. Nádobu uzavřeme a vložíme na místo, které by zaručovalo udržení teploty kolem 40 stupňů. V našem případě využijeme radiátor. Po 18 hodinách jsme zjistili, že teplota nám klesla na 32,2 stupňů a pH z 6 na 3,90. To je poznatek toho, že v nádobě proběhlo mléčné kvašení a vznikl z toho krásný jogurt. Tak ho ochutnáme. To je dobrůtka.